Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to video zase z našeho Minecraft světa, z Minecraftu. A dneska zkusíme najít nějaký železo a trošku si vylepšit barák, jestli to dá stihneme. Ale jinak je to celkem v pohodě a víme, prostě se to tady musí všechno předastavit zase. Takže my vyjdeme z baráku a podíváme se, jestli tady není zombie, protože jsem tady slyšel chodit. Neboli za domem. A bude tady. No, není. Jo. Udělal jsem to trošku tak zajímavě. Abych to tady mohl vylepšit. Takže jenom tak. A to je asi tak všechno z tohohle baráku. V budoucnosti písek nějaký máme. Dokonce už máme i torčku. Takže to se mi líbí, lidi. What the fuck? Why? What the Sigma? Vybudečci. Kámo, co to je? Ty zombici mě nechal na pokoji. To jsou hodní. Takže jde tady vyzdobil tabulkama a možná bych to tady i vyzdobil, že tady dal tabulku a udělal bych jednu věc a já na to nemám. Tak neudělám. Teda máme tady hromady prostě věci, které absolutně nepotřebujeme. Takže to úplně stěžím všechno. Kdo by tady chtěl ten písek, tak je uzměnovat. Takhle není baráček pěkný, ale pak půjdu na těžbu železa. Automatická farma. No, to moc teda není, ale já můžu vyrobit tady ty bloky z toho písku vlastně. Co tady vyměním, aby to bylo tvrdý, protože tvrdý je lepší. Vyměníme to teda za kámen, akorát, že já už celkem kámen dochází, takže kde ho natěžíme? To je lehký, protože my tady máme kámen. Tady budeme mít takovou těžírnu na kámen. Nemůžeme když tak farmit kameny. Já tady natěžím, snad to bude stačit. A to nebude, jo. Ale dobrý, stačí jenom 6 kamene a mám to. Takže dobrý. A jdeme tady dát nějaké. Ano lidi, tady dáme teda dveře. Myslím si, že barák je celkem dobrý. Jenom mě štve, že je noc, takže se podíváme, kdy bude končit.
My se nechci moc vycházet z domu, ale mi tady dochází jídlo, fakt už mělo nic jíst. A v peci mám jenom sklo. Aha, mám v peci, já mám dřevo, no tak počkat. Já mám dřevo u sebe. Jsem si to neuvědomil, si to tady vyrobím. Ano, mohli bychom se do budoucna vyrobit farmu. A to až v dalším dílu, protože... No. Ale dobrý. Nějak asi to tak máme nějak uspořádaný. Já bych teda tohle to nechal asi úplně jako takhle. Bych to prozatím nechal, koukal bych se z okna, jak to tam vypadá. A nebo bych tady mohl udělat sklad, nebo ho uděláme tady? No ne, já udělám tady. Takovej menší, dobrý sklad. Vzadu budu mít čestky, takže... Je tady rozkraftím hromada dřeva. Bum, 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 bum. Ano, máme tady čestky. Ještě toho zničíme. Vyrobíme ještě jednu čestku, ať máme další double. A tady tu double čestku dáme takhle. Když jsme to takhle měli všechno naskládaný, víte co lidi. Sice na to není tady moc místa, ale já si myslím, že jsme to tak mohli udělat akorát. Takže já to tak udělám. Konečně nám začíná den, takže půjdeme do naší těžírny natěšit 3 kameny. Teď možná nevíte na co. A to hned zjistíte. Minecraft je jedna z mých oblíbených her. No. Moje úplně nejoblíbenější hra je, no já nevím. Já jsem se vykraftil krumpáč. Já jsem nebyl. Mám 2 oblíbené hry. A nevím, která je z nich lepší. Buď to je Free Fire, nebo je to Minecraft. Ale obě 2 hry mě hrozně baví. Tam Minecraft hraju díl, ale... Dobrý, já nemám jídlo. Já půjdu ven. Už na to tady trošku začíná obrastávat baráček, ty vado. Oh, no. On je tam skeleton. Oh no, man. To je zombie vesnička, no. Dobrý. V pohodě. A já bych šel, tam je creeper. Tam je hodně monster. A na to, že je den, tak mě nemůžu zabít. Dneska to není tak chytrej. Já potřebuju kámo jídlo. A já vím, kde můžu sehnat jídlo. A to je například klasický melouny, který vidím už. Takže co nebude takový problém. Melony je hodně dobrá strava. Tady, takže já potřebuji okamžitě melony. Ano lidi, máme samotný melouny, já se musím dostat nahoru. Takže tohle je můj druhý díl. Hele, prasa, to jich jsme mohli zabít. Já jsem myslel, letěl ten papoušek. Já mám zabil. To je moje nejoblíbenější zvíře, já jsem ho mám zabil.
Já jsem debil, prostě tam spletl. Oba jsme dementi, no. Já jsem ho omylem zabil a on tam omylem letěl. Je tam kráva. Takže... Pleskání. Pleskání, no. Takže... Ze všeho dřeva udělám tohle a udělám asi udělám tohle. Já si myslím, že sklad na masy mám hotový. Budu se s tím, podle mě budu mít itemů docela hodně. Takže bych to nechal tak, jak to je. A vyrobil bych schody. Teď jako... Se nevíte k čemu, ale možná bych ty schody mohl dát... Jo, já dám tady. V džungli se vždycky hodí schody, takže... Ano. Takže takhle. Těžení asi to pro tentokrát nevím, ale... Jako... Jo, dřevo bychom potřebovali. Dřevo bychom určitě potřebovali a pak bude končit video. Takže takhle. Ano, natěžíme dřevo. To nejdůležitější tady. Cože jsem chtěla využít to dřevo. Já jsem ho chtěla využít na něco, a teď nevím na co. Na schody? Ne. Teď na co jsem to dřevo chtěla využít. Já už nevím. Já jsem to zapomněl. Což je ten kopeček. No, využijeme to dřevo na tohle. To se možná vyrobat těch schodů celkem hodně. Boom. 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 A boom. A já si myslím, že hlínu mám v čistce, já jsem se dala hlínu do čistky. Jo, mám ji tady. Takže ji dám sem. V budoucnosti nebudeme asi něco stavět. No, a já bych asi toho nechal. Chtěl bych dolů. Dělal bych tohle. Takže lidi, jestli se vám video líbilo, můžete na tomhle videu zanechat like, odběr a čau. A čau.